Má Anglie největší talenty na světě? V dnešním videu si řekneme, jaký má Anglie potenciál, kteří hráči můžou být v budoucnu světové hvězdy, ukážeme si několik variant rozestavení, porovnáme současnou generaci s tou, která neuspěla, přestože v týmu byli hráči jako Lampard, Gerard, Scholz, Ferdinand, Terry, Beckham a spousta dalších velkých hráčů. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. pokud byste chtěli další podobné sestavy o talentech, tak klasicky už to znáte. Dejte tam 2000 lajků a uděláme i nějaký další sestavy. Začneme tím, jaké talenty Anglie má vůbec k dispozici. Ne všichni z těchto hráčů se vejdou do ideálních sestav, ale rád bych poukázal na celkovou líheň talentů v Anglii, protože počet hráčů, které objevujeme v posledních letech v Anglii, je skoro až neuvěřitelný a začíná se rýsovat velice zajímavá generace. Jen pro připomenutí. Arnold, 20 let. Vambisaka, 21. Declan Rice 20, Loftus Cheek 23, Harry Winks 23, James Madison 22, Dele Alli 22, Hudson Odoy 18, Sterling 24, Sancho 18, Kane 25 a Rashford 21. Zde se bavíme o naprosto neuvěřitelné cíle, co se týče mladíků. Všichni se na hřiště samozřejmě najednou nedostanou a takticky to ani není možné, aby jsme všechny najednou dostali na hřiště, ale takového talentu a variant na složení sestavy jsem už dlouho nikde neviděl. Naposledy asi u Francie, která může v ofenzívě poskládat čtyři různé manšafty a všechny by byly top. Něco podobného momentálně zažívá Anglie, akorát s tím rozdílem, že spoustu talentů je zatím příliš mladých a na vrchol teprve čeká. Samozřejmě neplatí to u Kejna nebo Sterlinga, ale u některých mladých hráčů teprve čekáme, kdy dosáhnou ten top-top jejich vrchol a kdy budou opravdu jedním z těch nejlepších na svých postech. Stačí se podívat do křídelních prostorů, kde najdeme Sterlinga, Sancha, Hacna Odoje, Rashforda nebo Lingarda. Když si tyto typy hráčů rozdělíme, tak Sterlingovi je momentálně 24 let, ale zažívá nejlepší období své kariéry a nebojím se o něm tvrdit, že s výjimkou Messiho je dost možná nejlepší pravý křídlo na světě. Teoreticky mu zde může konkurovat Mbappé, ale jeho beru spíš jako útočníka, který sice hraje na pravý straně, ale má minimum defenzivních úkolů a navíc to není jeho primární pozice. Čísla Sterlinga jsou ale skvělá a udivuje mě jeho vyrovnanost výkonů. On no, hraje prakticky pořád výborně. Pak tu ale máme mezi křídelníky několik mladíků, kteří mají to nejlepší stále ještě před sebou. Sančovi je pouze 18, ale v letošní sezóně si žádný hráč v lize nepřipsal více asistencí než on. Na svém kontě jich má v Bundeslize už 15, což je dokonce více než Messi, který má o jednu asistenci méně. Budoucí hvězdou může být také Hudson Odoj, který momentálně nedostává tolik šancí v základu, ale hraje pod serem, který prakticky nerotuje a více věří zkušenějším hráčům. No ale to se změní po sezóně, protože buď odejde Odoj, a nebo spíše to vidím na odchod Saryho, takže jeho hvězda bude moc vyletět ještě výše, ať už to bude v dresu Chelsea, nebo třeba Bayernu, který o ní oficiálně projevil zájem a v létě budou zhánět posily do křídelních prostorů. Rashford je sice spíše útočník, ale když máte v týmu Kejna, tak v repre bude hrát Markus v jedině v systému na dva útočníky. Ale Rashford dokáže zahrát skvěle také z levého křídla. Stále mu je pouze 21 let, pod soušerem začal znovu dávat goly, navíc i přes svůj nízký věk se jedná o zkušeného hráče, který je ostřílený velkými zápasy v Manchesteru. To se bavíme pořád o křídelních prostorech a už jsem vyjmenoval čtyři top hráče s obrovským potenciálem se ještě zlepšovat. Podobně brutální je konkurence také na pravém beku. V systému na čtyři obránce zde hraje veleskušený Kyle Walker, ale na zádomu mu dýchá 20-letý Arnold z Liverpoolu, který se stal nejmladším hráčem v historii Premier League, který si v jednom zápase připsal tři asistence. Povedlo se mu to proti Watfordu a bylo mu pouhých 20 let a 143 dní. V systému z wingbacky by tedy mohl nastoupit jak Volker, tak společně s ním také Arnold. Zde bych ale určitě nezapomínal ani na Vambisaku, můj tip na budoucí velkou hvězdu. A sice si 21-letý pravý back Crystal Palace nepřisal zatím žádný start za reprezentační Ačko Anglie, ale já v něm vidím budoucí superstar a jednoho z nejlepších pravých backů na světě. Dokonale komplexní obránce, který vyniká směrem dozadu, ale zároveň umí také podpořit útok. No a mimochodem si v top 5 ligách nikdo nepřipsal více úspěšných zákroků než právě on, konkrétně 109. Podobná konkurence je také uprostřed hřiště. Sice Anglii z mého pohledu chybí opravdové číslo 8, kreativní hráč, který je zároveň dostatečně defenzivně stabilní, ale to se dá zamaskovat různým herním stylem, plus by tento problém mohl dokonce vyřešit jeden jediný hráč. Jejím James Madison z Leicester City, který momentálně nastupuje na postu ofenzivního záložníka, těsně pod Várdem, ale já osobně v něm vidím jednak obrovský talent, což podporuje i fakt, že v letošní sezóně Premier League nevytvořil nikdo více šancí než právě ofenzivní talent Lestru. A to si bavíme o všech hráčích Premier League. Stále mu je 22 let a letos vytvořil šancí zatím úplně nejvíce. Ale zároveň v něm vidím i hráče, který je schopný hrát hlouběji ve středu pole a jeho role by na hřišti mohla mít Podobný progres jako u Eriksena, který začínal v ofenzivní pozici, ale postupně se stahoval hlouběji do středu pole a v letošní sezóně už hrál několikrát ve středu zálohy, dokonce i ve dvoučelné záloze. Podobný progres by mohl udělat také Madison, u kterého vidím, že není klasická desítka, které postupně vymírají, ale je to komplexnější hráč, který má šanci se prosadit také jako střední záložník. Minimálně to je můj odhad, co by se mohlo teoreticky stát. Samozřejmě musí se s ním pořád pracovat, ale vidím v něm tu šanci, že by se mu to mohlo podařit. Další záložník je Dele Ali, o kterém se nám může zdát, že už je tady s námi 10 let, ale stále mu je pouhých 22 let, zkrátka začal jenom velice mladě. Na rozdíl od Bedisona ho pasují do ofenzivnější role, při které využívá svou atletickou postavu, výběr místa a skvělý načasování náběhu z druhé vlny. Sice není tak kreativní jako jeho konkurent z Lestru, ale za to je mnohem gólovější a platnější při napadání. Pokud se bavíme o kreativních hráčích, nemůžeme zapomínat ani na Fila Fodena, 18-letého talenta z Manchesteru City. Foden zatím nenastupuje pravidelně, ale v takhle extrémně nabitý sestavě jako My Citizens se postupně dostává do prvního týmu, respektive už s ním trénuje. A občas dostává i nějaké příležitosti. Letos odehrál více než 20 zápasů, většinou teda v pohárových zápasech, respektive i v Premier League, ale tam drtivý většině jenom střídal. A u něj si jsem. Dost jistý, že bude jednou tahounem Anglie. Dokonce jsem přesvědčený, že už dnes by v drtivé většině týmů premiérních hrál v základu, ale když je vaší konkurencí De Bruyne, David Silva, Bernardo Silva nebo Ilkay Gindogan a místo v sestavě je většinou pouze pro dva z nich, tak to není vůbec jednoduchý. Kromě ofenzivních záložníků mají Angličané v záloze i defenzivnější možnosti, například v podobě Harryho Winkse z Tottenhamu. Jednoho z nejvíce nedoceněných hráčů v Premier League, který je ve stínu svých spoluhráčů Eriksena s Alem. Jedná se o defenzivního tvůrce hry, který je na tom technicky skvěle, dokáže tvořit hru z hloubky pole a navíc mu je pouze 23 let. No a v neposlední řadě angličané nemají typově podobného záložníka, takže on by měl mít z mého pohledu naprosto neotřesitelnou pozici v anglický repre. Žádný hráč nehraje podobným stylem, jedině Henderson, ale ten podle mě nedosahuje jeho kvalit a druhým defenzivně laděným hráčem je Declan Rice, který se rozhodl reprezentovat Anglii, přestože v mládeži nastupoval za Irsko, dokonce hrál dvakrát také ve reprezentačním Ačku Irů, ale vzhledem k tomu, že se jednalo pouze o přátelské utkání, povolili mu přestup do anglické reprezentace. Na rozdíl od Winxe není tak technický, jedná se o silovější typ hráče, který dokáže konstruktivně rozehrát, ale jeho hlavní doménou je bránění a rozbíjení útoků soupeře. Stále mu je 20 let a také hráč, který z dlouhodobého hlediska může promluvit do základní sestavy, a je jen otázkou času, než po něm sáhne nějaký větší klub. Stačí se podívat na obrovskou základnu talentů, kterou Anglie momentálně má. Jo, ještě prostě před pár lety jsme měli problém najít pár talentů, kteří by snesli přísnější měřítka a teď to vypadá, že se s nimi roztohl pitel. Otázkou ale zůstává, jak je dát dohromady do jednoho týmu, protože přirozeně máte spoustu talentů, ale klíčové je poskládat tým tak, aby byl dostatečně vyvážený a nedopadlo to jako z generací, ve které byl Gerard, Lampard, Scholes, Ferdinand, Terry, Beckham a spoustu dalších hvězd, ale nikdy nic nevyhráli, protože nebyli dostatečně vyvážený. A já se vám teďka pokusím ukázat několik variant, ve kterých sice nedám všechny hvězdy do jednoho Týmu, ale pokusím se udělat takové varianty, které budou reální na nějaký vítězství a budou primárně vyvážený, protože to je náš cíl, aby ty sestavy nejenom tam dali nejlepší hráče, ale zároveň byly i vyvážený a v reálném fotbale mohly fungovat. Jednou z variant, která by se mohla používat, je diamant. Tohle rozestavení jsem vybral kvůli tomu, abych do sestavy dostal jedna Crashforda, ale zároveň to nebránilo ani dostatečné kreativitě uprostřed hřiště. O zařazení Kejna nebo Sterlinga nemůže být řeč, oni dva musí být v každé sestavě a zbytek týmu se postupně skládá podle toho, kde je místo. Tahle varianta s diamantem mi přijde jako ideální kombinace kreativity, rychlosti a kvality v soubojích jeden na jednoho. Možná jsem zvolil trochu ofenzivnější střed hřiště, ale věřím, že Madison by roli v hlouběji ve středu pole zvládl, zvlášť když by mu sekundoval Wings a roli běhavého hráče by zaujmul Ali. Další variantou je rozestavní 4-3-3 s tím, že by se sestava mohla zůstat prakticky stejná, pouze by z ní vypadl Rashford a nahradil by ho další talent Sancho, který v Dortmundu raketově vyletěl, což by znamenalo přesunutí Sterlinga na levé křídlo, ale zbytek sestavy by zůstal úplně stejný. No, taky možná varianta, trochu s tím, že nebude se hrát na dva útočníky a klidně se to může postupně měnit, já si myslím, že tyhle dvě sestavy jsou naprosto schopné se mezi sebou nějakým způsobem prolínat, jo, takže klidně tam potom může přijít Rashford místo Sancha v druhém poločase například a hned se to může připnout na Diamant, což si myslím, že je velká výhoda těhle dvou rozestavení. Teoreticky bychom do sestavy mohli dostat všechny čtyři ofenzivní komety a obranu soupeře by strašila smrtící čtveřice Sancho Sterling Rashford Kane, ale na to bychom museli zareagovat v záložní řadě. Ali s Madisonem by šli na lavičku a uprostřed hřiště by dostal šanci Declan Rice, který je mnohem defenzivnější. A společně s Vinxem je to tak jedna z možností, jak na hřiště dostat více ofenzivního talentu, ale osobně preferuji první dvě možnosti. A dobře, u téhle jsem s tím pracoval tak, že by nebyl Edison ani Ali, by nehráli. To znamená, že by tam byla ta rovnáha, kterou my potřebujeme, ale pořád si myslím, že první dvě rozestavení jsou mnohem lepší, ale chtěl jsem vám ukázat i variantu, která by jednak dostala všechny čtyři ofenzivní hvězdy do sestavy, ale zároveň by i po taktickém stránce měla být v pořádku. No a když se bavíme o Anglii, tak samozřejmě nesmí chybět ani rozestavení se třemi stopery, které používal Gareth Southgate v úvodu svého angažmá nejvíce a Anglie se takto prezentovala také na mistrovství světa v Rusku, kde skončila v semifinále. Znamenalo by to přesunutí Volkra na stopera, čímž by se uvolnila pozice pravého wingbacka pro Arnolda, střed hřiště by měla na starost dvojice Wings Ali a v útoku bychom klasicky preferovali trojici Sterling, kane Rushford s tím, že Raheem by měl znovu volnost pohybu po celé šíři hřiště, zatímco Kane s Rashfordem by zaujmuli roli více klasičtějších útočníků, i když samozřejmě i oni dva by si měnili pozice. Osobně si myslím, že Anglii téměř nic nechybí a jak jsme řešili s Velkem v Roskecánu, tak jsem s tím souhlasil, že jim chybí typově podobný hráč Wilshira, ale když jsem se na tím trochu víc zamyslel, pohledal si několik informací a zkoušel různé varianty sestav, napadlo mě právě Madison, který by mohl být odpovědí na post klasické osmičky a kreativního hráče zároveň. Zároveň jste si asi všimli, že jsem ve všech sestavách vynechal Lingarda a není to kvůli tomu, že bych měl pochybnosti o jeho schopnostech, ale na křídlo není dostatečně rychlý a v záloze jsem chtěl dodat spíše kreativitu, proto volba Madisona. Stejně tak dopadla i dvojce Dyer Henderson. V sestavě jsem Spíše kreativitu, proto dostal přednost Wings a můžeme se bavit o tom, že Henderson je kreativnější než Declan Rice s čímž bych určitě souhlasil ale je blbost mít ve středu typově stejné typy hráčů v podobě Wingsa a Hendersona proto jsem zvolil v defenzivnější variantě raději Declana Rice který je typologicky jiný a přizne se do sestavy zase něco jiného. Navíc na rozdíl od typově podobného Erika Daera je mnohem lepší na míči, takže jen tolik vysvětlení. Zkrátka Declan Rice mi přijde jako takovej mezi Paul, mezi Erikem Dyerem a Andersonem. Je relativně dobrý na míči jako Anderson, ale zároveň je skvělý směrem dozadu jako Eric Dyer. Ale myslím si, že obou kousek toho chybí, zatímco Declan Rice tohle má, takže proto bych volil především jeho. Samozřejmě hned za Herem Winksem, který je pro mě naprostá jednička a bez něj Anglie extrémně trpí, co se týče nějaký kreativity jaká by byla vaše ideální sestava Anglie. Dejte mi to vidět do komentářů a klidně si tam i rozepište, proč byste nějakého hráče vynechali, proč byste tam nějakého hráče dali a tak dále. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem a pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.